Je tady pan Odvárka? Je. Výborně. Dámy a pánové, naším prvním hostem je Simona Krajinová. Viděla jste, že si s tím hrajou jako kočka s myší, děkuju. Já jsem teď strávila nějakou dobu hraním vybíjené. Ano, hraním tak jsem vybíjené. Se rozhodla, že přivezu takový malý suvenýr. Je to jste hodná. Ale ten míč se mi zdal strašně nudnej, tak jsem poprosila mého kamaráda, karikaturistu Milana Kounovského, aby tam nakreslil něco legračního, nějaký legrační. A jeho hraní. Napadlo nakreslit mě. No. Ale nakreslil líbí to se? Docela hezky, ano, líbí. Jo. Tak to jsem ráda. Děkuju moc krát. Můžem si pak, když tak dát vybíjenou. Klidně. Ale tak to je pravda, že my se scházíme poměrně často, nicméně tohle je zase celkem zajímavá událost, že vy po letech, dá se říct, jste se vrátila k hraní ve filmu. Ano. Což je samozřejmě vždycky zážitek. Vy jste hrála kdysi v těch Poldech, že jo, to byla ano. Taková série filmů. My tady z toho máme nějaký fotky schválně, jestli se tam poznáte. A teďko vlastně po delší přestávce je to zase, ale tohle je docela velká role, že jo, na rozdíl od těch Poldů. No tak třeba v Kamarádovi 200 jsem měla taky hlavní roli. No hlavní roli, ale tohle je taková role, tak tady to je. No, ono. To je Kamarádo no. Deště. Kamarádo Deště, která jste vy? Tohle je Vaculík, to je jasný. A tam? To bude Tofi, ne? A tohle jste vy, že jo? Super. Ne, já mám na lidi paměť, jako B. Mám fotografickou, jako Zeman, ten taky říká, že má fotografickou. No, ale asi flexaret používá. No, nicméně, tak je to po delší době. No, my tady z toho máme taky ukázky, tak se na to možná podívám, aby jsme se od toho rychle dostali, ne? Tak. Kde rodíš? Už jsem si zavolala taxíka. Já pojedu s tebou. No, počkej, za 10 minut jsem u tebe. Azar! Ježiši Krist. A tak toto je ta docinko. To taky není, tatínek. Tak co, Eviku, jak je? Mohla bych u tebe rodit. No, tak to asi těžko. Jsou úplně nachceli. Ale já u nikoho jiného rodit nechci. No, on je to navíc ještě film s partičkou, čili to je takový zvláštní obsazení. Ale třeba už tohle hrát porod je docela těžký, i když pro vás ne, vy s tím máte svoji dvojitou zkušenost, ne? No, tak ale s takovým porodem ne, s jiným, s lepším. Jako, že ne, tady porodník je indisponovaný trošku. Ano, ještě navíc. Navíc Gensel, kdyby byl střízlivý, tak já bych u něj rodit nechtěl. Ještě navíc, ano, já jsem teda rodila císařem, protože jsem neměla jinou možnost. Jak to? Protože jsem měla... Můžete se mnou mluvit odborně. No. Měla jsem. Já mám 4 děti, čili já posledně... No prostě to nešlo, měla jsem placentu prévy, takže to je taková... Vy jste měla placentu prémii, jo? To nějakou no, prémiu? Zapomeňme na to, prostě se to nedalo nějak jinak, takže... Nepočkejte, mě to bylo... zajímá tyhle věci. Čili vy jste měla placentu prémii a proto to nešlo? Prévy. Prévy, aha. To prévy. Je vlastně jakoby placenta, která ona má být nahoře. No. A je v porodních cestách, takže vlastně to dítě jakoby nemůže přirozenou cestou brání být průchodu. Ven, takže se musí použít právě ten císařský řez. No a nebo jí posunout. No, ono to tak úplně nejde, ono to není tak jednoduché. Ale musí to dělat odborník, že jo? To mě nenapadlo, ano. No. My to někdy děláme laparoskopicky už tyhle věci. Jsem se nezeptala, no. No, jsem stačí prostě se na to soustředit doma, ono se to posune někdy, jako, že jim... Ne, ale mě zajímá z hlediska to, jestli u toho byl manžel, nebo jestli... Určitě byl. Byl, jo? Ano, no, samozřejmě. Určitě, neříkejte, no. Jako, není to tak jistý. Ne, ne. Ne, tak někdy není žádoucí. Jo. Já myslím, že nejdřív by měl být manžel prohlídnutý, jestli je způsobilý být u porodu. Mám několik přátel, kdy žena už dávno odrodila, jeho ještě hodinu křísili někde, protože... No, ono to jako pro mého manžela to taky bylo dost traumatické, protože ten první porod byl docela dramatický teda. Když řízli, tak vlastně prořízli tu placentu, která začala... Tu previ?
Začalo to hodně krvácet, takže taky musel manžel pryč ze sálu a no, tak vidíte, no. To nebyla taková jako romantická. Ne. Abyste nebyla ten typ, co by chtěl rodit doma a tak. Ne, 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 já vůbec bych neriskovala nic, já to radši svěřím lékařům. No a teď, když jste dostala nabídku na to hraní, tak co, zvažovala jste to, nebo jste si řekla konečně, nebo? No tak já jsem nějaké nabídky v průběhu těch let dostávala, ale je pravda, že díky tomu, že byl to vývek, byl to vlastně výborný režisér, Petr Nikolajev, jeho filmy jsem viděla, líbily se mi a navíc jsem si to chtěla zkusit po těch letech, byla to hezká role, tak jsem si řekla, proč ne, zkusím to a nelitovala jsem toho, protože opravdu ta spolupráce s Petrem byla hrozně příjemná. Jako v čem? Byl fajn, hrozně fajn člověk, taková... Já ho znám Petra, to je milý, jo. Jako jo, jo. Ale... Má takovou nostalgickou duši, takový prostě hodný člověk, není vůbec, jako většina těch, já nevím, fotografů, režisérů jsou vždycky pod stresem, samozřejmě on byl taky pod stresem, protože se všechno musí točit rychle a... My se některý režiséři chovají jinak k půvabným jaksi herečkám, jo? A méně půvabným hercům, ale to vy nemůžete vědět. No ke mně se choval velmi milé, já jsem byla spokojená a... Jsem ráda, že jsem s ním mohla pracovat. A měla jste tam nějaký takový místo, kterého jste se obávala? Měla, no. Jo, který? No tak měla například konkrétně místo na Slapech, když byly 4 stupně nad nulou a oni mě nutili, abych do té vody skočila, dělala, že se mi strašně chce plavat. A... Jo, takhle, že se rácháte no, ve vodě. No, že se ráchám a že je hrozně teplo, filmový, je to příjemný. No, to jako všichni tam seděli v těch kožeších. Jo, mají grogy a čaj a říkají veselý. V těch péžových bundách. A říkají, Simčo, za chvilku, v 5 hodin ráno, říkají, Simčo, za chvilku by to mělo vyjít, tak jako to slunce, potřebujeme jiné světlo. A pak jsem teda do té vody skočila, pak jsem z té vody vyšla a oni mě skoro křísili a Petr se takový říká, hele, budeme to muset dát ještě jednou, člověče. No. Ne, ale tak, to je u filmu nějaký zákon schválnosti, že jakmile se jde do vody, tak nikdy není skoro nad nulou. No, a oni to nebaví, oni potřebují mít pocit toho dobrodružství. Jako oni to nemohli natočit prostě v létě, oni museli počkat, až se trošku víc ochladí. Ano, a... ale to tak bývá. Zažil jsem, že jsme měli v kuse kostky ledu, aby nám nešla mlha z huby. Jo? Protože jsme dělali letní scénu a měli jsme trička a ty ruce jsme si dali takhle před závěrem, protože během závěru jsme nebyli schopni dát od sebe už, takže jsme měli kostky ledu a takhle ruce a dělali jsme té vedrovit, no. Nicméně, ono to není tak dlouho, co jste oslavila jubileum narozeniny, že jo? No. Já na to rád myslím. Já jsem vám tady připravil dort. To víte, to je moje narozeniny. Tady jsem vám nechal připravit takovejhle narozeninový dort. Je tady krásný. Takže všechno nejlepší. Ježiš, děkuju. A... Ale pro mě to nejsou narost, když tam nejsou svíčky, čili můžeme si povídat dále. A můžu vám dát pusu? No to rozhodně. Děkuju. Nemáte zač a to já ho ještě dozdobím. No, prosím. Protože já nesnáším, když tam jsou narozeniny, aby tam nebyly ty svíčky. A to čili... je nějak blbě, ne, ty svíčky, kolik jich máte? Nebojte, já mám tam několik sáčků. To jako to můžete se mnou kontrolovat, ale... To jsou desítky. Ne, jednotky. Jo, tak to mám ještě no, na ale tak tím se teď nebudeme zaobírat, prostě, takže z toho jste měla obavy, ale jako z plavání. Ne, z toho ne, ale z vás. Ale já myslím, ne, počkejte, jestli jste měla obavy, jsem se trošku, no tak... To bude osolený zároveň. Ale jestli jste neměla třeba z nějaký scény dialog nebo a něco... A jak to tam taky... pláca, to jak aspoň nějak hezky to ono tam... to bude plný, jo, takže... se jako nenervujte. No, nicméně... ne, já myslel herecky, no, jo, takhle, no... Ne, jsi dobrý. No, je dobrý, to jako prvotřídní. To jste chybí... dělal vy? Ne, já jsem ho nechal udělat no, a řekl jsem, že svíčky udělám sám, to já rád. Tak to je dobře. No, ale no. Taky ono to vytváří takový domácký pocit, že? No a teďko teda bude premiéra, no a jste teda trošku z toho nervózní, jak to dopadne. To víte, oni po vás trošku třeba půjdou, budou říkat modelka, neznamená herečka, že přesně tak, já se na to těším.
Já myslím, že jsem už si v bulváru užila spousty věcí za těch asi 25 let. Že už ho znáte trošku. No, tak by mi to možná i chybělo. Byla byste a není už toho dost, jako? Že bychom to spočítali jenom. No, prosím vás, tak jo. Kdybyste byla tak hodná, můžeme to vzít, pojďme to vzít odsud. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 15, 18, 20, 22. No, tak povídejme dál. Povídejme dál. No, oni tady mám ještě takový hnusný, ale to už to nebudu předělávat, to jsou takový jako trichtýřky, ale tohle mám tady dost. No, je jich tam asi 22, čili to máme ještě na 10 minut povídání. Aha. Když jste... Co třeba váš pan manžel podporoval vás tam jako herečku? Jo, strašně moc. On je fakt jako úžasnej, to je úplně... Tak vy jste mezi samýma úžasnýma lidma. Ne, teď... já mám strašný štěstí v poslední době. Jo, teď slavíte úžasný narozeniny se mnou, jo. Čili vy máte teď takový šťastný období, ne? Už to stačí, ne? Kolik jich je? No tak to spočítejme. Tak, takhle to je? Takhle to stačí? No nestačí. 3, počkejte, tak počkejte se mnou, jo. Po týždnutý jedeme. Já to mám, podívejte si, ten bordel, co jste, to se nedá spočítat vůbec. No jestli chcete, já to můžu přeřadit, ale... Ne, tak to zase vyndejte. Rozvrtám ty jahody, hele, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tady je hodně fleků. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Tak ještě jdeme. Ne, ne, takže 30. A teďko další věc je, že jo, vy jste vlastně taky... Teď to zapálíme. Tam jich je 30 teďko. No, když to je v pořádku, ne? Stačí. No ne, tak já nesnáším podvod. A... Takže... Tak byste mohl být gentleman vůči ženě, ne? Trošku, já jsem gentleman, já vám výcvíček nedám. No, tak dobře. Snad jste si nemyslela, že bych vám mluvili, že mám tam 33. No, třeba se stanete teďko herečkou, co myslíte? Hele, budeme to muset přepočítat, víte to? Jsem s vás úplně, jste mě zamotal. No takhle, já už jsem dostala nějaké nabídky. Jo, a co vám nabídli? To vám nemůžu ještě říct, to teďko mi je teprve v jednání, takže nevím, no, tak jako až se rozhodnu, nebo až to bude v nějakém... Až máme to ještě jednou od týždutý, jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, no. Měla jste přijít o 10 let dřív, už to bylo hotové. Hele, já tam dám jednu navíc, kdyby náhodou. No, jasně. Člověk někdy ulítne, ale prostě je tam, myslím, o jednu víc. Stejně to nikdo neskontroluje, ale rád bych vám teď řekl všechno nejlepší. Zapálíme to teda. Teď to ještě to zapálíme. No, to bude taky na další 20 minut. To ne, na to já mám takový, na to máme triky, to takhle vyndáme. Jo, to vypadá jako dokonalý trik. No a... Jsem dlouho neviděla takovej. Tohle teda na 10... Tady předpokládám, že to režisér malinko střihne. Určitě, já taky doufám. No, hle, a ono mi to přestalo bavit, to je zajímavý. Takže takhle symbolicky, Simono, teďko to prosím, hezký, ano. Svoukněte, já jsem celý očlehočky. Tak prosím, všechno nejlepší, můžete to svouknout. Tak. A ještě poslední věc, prosím vás. To už je všechno? Ne, ještě, no, to teď už to bude všechno. Jenom mě zajímá, vy to nechcete prozradit, ale žánrově, myslím, je to, předpokládám, žena, ta role. Je a to jako žena, je charakterní, žena. Nebo spíš necharakterní, nebo bezcharakterní? Já myslím, že je to žena, takhle tam jsou ženy dvě, které jsou zásadní, jedna... Je ta kráska, jedna je ta ošklivá. Kterou hrajete? No. Ale není tohle divný, no. Že vždycky jako víte, že budete hrát tu krásku? Ale vlastně já bych si i zahrála tu ošklivou, jo. Protože ta má daleko větší oheň, taková je jako jo, to říkají ty krásky vždycky. Ne, ta moje rola té Evy je docela taková, ona je v podstatě hrozně nešťastná, nešťastně zamilovaná. Zatím, a touží přesně po tom, co má právě ta... Ano, to jsou, ale to je jenom ve filmech, v životě no. To tak není. To jsou takový sny ve filmech, že krásky jsou nešťastný. Myslíte, jo? Myslím.
Já jsem to zažila, ale v životě, jako, že jsem nebyla zrovna šťastná, jako jenom proto, že jsem... No o tom nepochybuju, že jste měla chvíli, kdy jste nebyla šťastná. Mm-hmm. Jsou ženy, které měly chvilku, kdy byly šťastné. Simona Krajinová.